Točím, točím! Pomoc! Já se to nevzal. Skru, jde. Tam jsou. Já nemáš na to zbrat, když jsi rozdal? Prde. Já potřebuji broky! Zabiju! Já nemám broky! Na. Kurva, jsem rozsvětlou milem to. Nemám nic. Kamo je? Mně se pálí kolečko. Ježiš. Pěkně. Jdem k voltu. Halo, však máme stejně. Mají kartu? A! Už jak? Crack zase, pičo, dám úplně vše, prostě, ale nehlám si jeli nic. Straight W key. Píče, za kolik jsem mu dal? A když měl spás... Můžu... Ok, já jsem nechtěl. Ježiš. No, díky, to je pozdě, ale teď. Tohle je bot? To není bot. Pozor. Můj Bloom. To je lepší. Můžeš mě říct, že jsi jako si ho vypíčili. A chceš hard cringe tapeku? Hard cringe, legit hard. Violete, držu bu, koukej na moje... Koukej na moje killy, dostal triple ding. Koukej na moje... Tyhle bluse, ty jsi insane. Škoda, že jsi takhle nezajebal tu minulou, no, když jsi jedal prostě. Ne, teďka, to se počítá teprve teď. Ne.
počkej, jsou jako další dva typci, jo. Taky můžu se zeptat, proč hraju solo 2. Jsem nokl. Ne, ne, tady ten tapek, nebudu šejkovat. Proč by dával šejtivky? Já nevím, aby viděl, že já jsem ten týpek uměl pouhat před sebou. Jo, to jo. Se někdo schovává. Já hraju solo trio teď momentálně. Buráku. Piče, sedí. Ruka. Dick. Nuda docela, neříkám nic. Ježiš, píč, oni mají LMGčka. Mě zprvě... Kámo, může... Lidi, jsou to solo tria! Dua, ne tria. Momentálně hraju solo squady, píčo. Mám nula matra, jebu na to. Skad na raka. Budu se ale fakt osud, jo. To je Yuki funny, jo. Já mám nula matra, Yuki, já mám nula matra, Yuki. Jala. No, počkej mě, čau. Čau, pro. Mělo by. Au, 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 au. Říkám, že by mělo. Prostě strom. Ježiš, foj, ne, ne, nechci být takhle s ním blízko. Kamo, jak hrajou ty lidi do píči? Co to je, kamo? Hello, dá se mu místo. To je hard cringe, jak hrajou ti tejpci. Já šokuji jednu na hajuky, 3, 2, 1, teď. No, jde prostě... Ne, kámo, legit nehraj to, prosím tě. Ne, mě to... Kámo... Já dám 42, píčo, mě to fakt přestává balit. Žně. Ok, tenhle týpek je nejvíc cringe týpek. Tenhle týpek jenom byl fajtí. Ok, to je cringe jak svině už. Tomu jsem dal 40 z metru do hlavy, spasem. Tady tomuhle kokotově blímu, co si myslíš, že hrajeme kreativ? OK, 80 matra. Let's go. 70. Aha, no já fajtím někoho jinýho. Ah, vím, že tady ti... Fajt, počkej, já do toho nepuste. Fajtě mě, dělej, počkej mě. To je last duo. To je last duo, hraju jak najebaní. Co děláš, oni jsou tady? Pro loot, ty nemáš nic. Pojď. Pojď je zabít. Pojď pro loot. Jen všechno matro. Halo, však čum jak hrajou, oni jsou úplně najebaní. Ok, ok. No, teď můžeme jít taky.
Nemám, bohužel. Já nemám ani matro, bro. Až tam všechno, co jsem. To je chyba, dovol, že se vymluvíš na matro, debilku. Já to zahraju jak v PUBG, okej. Okay. Já za 200. Nevím, já tady vyjebávám s pistolkou, abych dostal za 200, no. Skočí nejhorší hráči. Prosím, skoč do boxu, běžet, box fightit. Čím na to, kámo? Ty prostě utíkáš do zóny. Týpek, týpek nedal ani hit, jo? No, ten týpek je úplně najebanej. Prostě uklikne se jak matnej, se za 200. Píčo, jaká solo dua. My jsme lidi hráli solo dua oba, tuhle hru. Kamo, Juki, chápe, že my jsme celou hru dali solo dua a vyhráli jsme? My jsme hráli jenom ten fight s tím Grootem spolu. Jenom chápu, jak tohle může být arény legit.